Black Friday! Stop, musíš víc řvát. Black Friday po 150. Hej, maxi výprodej. Vážně? Kdo ty vymýšlí? Ne, už to nebudu říkat, prostě ne. Slevy až 8. Proč to dělám? Slíbili mi vlastní film. Na Alza.cz. Ať se vám v novém roce daří vše na poprvé, přeje Alza.cz. V neděli objednáš, v pondělí dostaneš. V neděli objednáš, v pondělí vyzvedneš. Rozumíš? V neděli objednáš, v pondělí dostaneš. V neděli objednáš, v pondělí vyzvedneš. Nově doručujeme i v sobotu a v neděli. A navíc máme všechny naše prodejny otevřeny i o víkendu. Takže v neděli objednáš, v pondělí dostaneš. V neděli objednáš, v pondělí vyzvedneš. Alza.cz, váš nejspolehlivější internetový obchod. Hledáš notebook, který se jen tak nevybije, Já se na to který ti nestrhne rameno a a který tě nenechá zbytečně čekat? To si děláš Vyber si třeba ultratenký celokovový notebook Acer Swift 3, který se pyšní dlouhou výdrží baterie, 3letou zárukou a operačním systémem Windows 10. Na Alza.cz